Dobré odpoledne, dámy a pánové. Budu mluvit o biomarkerech metastatického postižení kostí. Metastázy jsou důsledkem šíření nádoru po těle nemocného, takže na vzdálená místa od primárního nádoru. Nádor se začíná metastaticky šířit až poté, co dosáhne určité velikosti, určitého počtu buněk. Nejtypičtějšími způsoby šíření je proniknutí nádorových buněk do krevního a lymfatického oběhu a různé nádory metastazují do různých tkání či orgánů. Já se teda zaměřím na metastázy do kostí. V příštím snímku vidíte, pro které nádory je tato metastazování typické. Klinické projevy metastáz je úporná bolest, neurologické projevy, zhoršená kvalita života a tyto metastázy vlastně znamenají i špatnou prognózu pro pacienta a omezená vyhlídka na přežití. Takže incidence kostních metastáz podle typu primárního nádoru vidíte zde. Nejčastěji se tedy setkáváme s metastázami do kosti u karcinomu prsu a prostaty, méně často u karcinomu štítné žlázy, plic, močového měchýře, melanomu a ledvin. Tady je krásně znázorněn proces metastazování. Zeleně vy tam vidíte nádorové buňky, hnědé jsou normální buňky. Nádorové buňky vlastně prostřednictvím proteáz štěpí okolní tkáně, dostanou se až do krevního oběhu. V tom oběhu migrují na vzdálená místa, v tomto případě do kostí. V tom krevním oběhu také interagují s normálními buňkami, což jim umožní tam přežití. Když se dostanou do kostí, tak vlastně dochází extravazaci, jejich proniknutí z cév a interakci s buňkami kostí, například osteoklasty. A tím pádem se v té kosti usídlí a dále tam fungují, rodí se. Typy kostních metastáz. Tak nejčastější jsou metastázy osteolytické, k jejich vzniku dochází působením cytokinů interleukinu 10, 6, TGF-alpha, TNF a paratormon related protein, což jsou substance produkované nádorovými buňkami. Tyto molekuly způsobují inhibici osteoblastů, což jsou buňky vlastně kostní tvorby, a stimulují osteoklasty, což jsou buňky kostní resorpce, to znamená odbourávání kostí. Tím pádem dochází ke zvýšené destrukci kostí a k hyperkalcémii. Oproti nim metastázy osteosklerotické neboli osteoblastické, které se vyskytují téměř výhradně u karcinomu prostaty, k těm dochází vlivem parakrinních substancí produkovaných nádorovými buňkami, což jsou různé růstové faktory, TGF-beta, plazminogenní aktivátor, endoterminy a tak podobně, které opak stimulují osteoblasty. Takže dochází k novotvorbě kostí, ta je ovšem neuspořádaná, ale i v tomto procesu dochází k aktivaci osteoplastu a tudíž ke kostní resorpci působením receptoru RANK, receptor activating nukleárního kappa B, což o něm se ještě zmíním v příštím snímku. A pak samozřejmě můžou být metastázy smíšené s obou dvou typů. Tady na obrázku je dobře vidět takový začarovaný kruh metastáz, kdy vlastně ty metastatické nádorové buňky produkují osteoblastické faktory, osteolytické faktory a také vlivem fyzikálních faktorů toho mikroprostředí v kosti, jako je hypoxické prostředí, kyselé pH a extracelulárního vápníku, tak stimulují osteoblasty produkci růstových faktorů, které se naopak stimulují nádorové buňky k další produkci třeba těch osteolytických faktorů. Je to takový kruh. Vidíte tam spoustu biomolekul, jak růstové faktory, tak interleukiny, tak PTH nebo paratormon related protein, o kterých ještě bude řeč. Tady je ten systém OSA RANK-RANKL OPG, zmínila jsem se o tom receptorovém aktivátoru nukleárního faktoru kappa B a jeho ligand, receptor aktivátor nukleárního faktoru kappa B. Ten RANKL, ten ligand je produkovaný osteoblasty a v podstatě reaguje z RANK. V tomto případě, když spolu tyto dvě molekuly reagují, dochází k aktivaci osteoklastů a vlastně kostní resorpci. Existuje protein, který je schopný blokovat tuto interakci, to je protein osteoprotegerin,
vidíte na obrázku, že je tam vlastně, jako když se připojí k ligandu, tím zabrání vazby na rank a jakoby inhibuje tu kostní resorpci, což je taky důležitý proces při tvorbě kostní, nebo spíš při metastázách. Ten rank je jednak produkovaný přirozeně, osteoklasty jednak ho můžou produkovat nádorové buňky, anebo je aktivován, jeho produkce aktivována molekulami, které vylučují nádorové buňky. Tady jenom zpět k cyklu kostní remodelace, takovému přirozenému procesu, ke kterému dochází fyziologicky. Už jsem se zmínila o termínech osteoblasty a osteoklasty. Na tomto obrázku jsou dobře vidět vlastně markery, které biochemické marky, které se používají právě pro sledování těch procesů, ke kterým dochází v kostní remodelaci, v kostním obratu. Když je tento systém, nebo za fyziologických podmínek je tento systém v rovnováze, rovnováha mezi tvorbou osteoblastů a osteoklastů, při metastázách dochází k jeho narušení nějakým způsobem. Tadyhle vlevo vidíte markery kostní formace, které jsou používány pro sledování, které se stanovují citlivými imunoanalytickými metodami. Jedná se tam o kostní izoezym alkalické fosfatázy, osteokalcín a C terminální propeptidy pro kolagenu 1. Tady v pravé části tak jsou naopak vidět markery té kostní resorpce, které se používají pro sledování procesu, které se dají stanovit opět biochemicky imunoanalýzou, a to jsou vlastně CTX, jedná se o C terminální, propeptidy kolagenu 1, deoxypyridolin, NTX a další sloučení, ty se stanovují v séru a některé, například ten NTX, ty se stanovují v moči. Ta kostní remodelace je nějakým způsobem regulovaná. Jedná se o jednak systémovou regulaci hormony jako PTH kalcitoninem, 1,25-OH2 vitamínu D, tyroidální hormony estrogeny, androgeny a dalšími sloučeninami. A také je to lokální regulace parakrině, tak tam se opět dostáváme k systému osteoprotegerin, rankl a rank a další cytokiny a další molekuly. Tak teď přeskočím k diagnostice, jak se kostní metastázy dají diagnostikovat. Jsou samozřejmě používané zobrazovací metody jako scintigrafie, případně magnetická rezonance nebo PET. Tyto metody ovšem nedokážou spolehlivě diagnostikovat kostní metastázy například v časném stádiu, takže jako doplněk se používají biochemické parametry. Biomarkery kostního obratu, které jsem zmínila v předchozím snímku, přičemž u osteolytických metastáz jsou samozřejmě zvýšeny markery kostní resorpce a u osteoblastických metastáz jsou zvýšeny markery kostní formace. Obvykle se stanovují jeden marker od každého typu. Poručení Československé klinické biochemie, jak používat ty biochemické marky, takže nejvíce doporučuje P1NP a ICTP. Nicméně ty klasické kostní markery nemají dostatečnou senzitivitu a specificitu pro například časnou diagnostiku a nejsou dostatečně specifické pro ten proces. Oni nám sice řeknou, že v té kosti se něco děje, ale neřeknou nám příčinu, tudíž nevíme, zda je to vlivem kostních metastáz nebo něčeho jiného. Proto se hledají i nové biomarkery, které by se měly rekrutovat z molekul, které se účastní toho procesu metastazování nebo které nějak souvisí s kostí. Nové biomarkery se hledají mezi složkami organické matrix kostí, to je například, jedná se o proteiny osteopontin nebo osteonektin, mezi růstovými faktory. Pak jsou faktory ovlivňující diferenciaci osteoklastů a osteoblastů, jako Dicot-related protein 1 nebo Growth Differentiation Factor 15, a nebo další faktory, které se účastní regulačních procesů, už zmíněný osteoprotegerin, rankl nebo sklerostin. Tady bych se chtěla zmínit o grantové studii, která probíhala v naší laboratoři v minulých 3 letech. Řešiteli byla kolegyně doktorka Vindrichová a profesor Topolčan, a cílem této studie bylo
nalezení optimálního algoritmu pro vyšetřování biomarkerů kostního obratu u onkologických nemocných a srovnání vlastně hledání nějakých nových markerů a srovnání s těmi klasickými. Něco málo k metodice, tak pacientů bylo dohromady 238, byly rozděleny na skupiny negativní bez metastáz, pozitivní, kteří byli léčeni a pozitivní, kteří byli nabíráni před léčbou. V druhé tabulce vidíte, že diagnostiky byly různé tumory, nádory prsu, nádory prostaty a další. Vidíte, tam zastoupeny byly nádory prsu. Laboratorní stanovení jsme prováděli jednak imunoanalýzou rutinními metodami, automatickými analyzátory, to byly ty klasické kostní markery a vitamin D. A na ty ostatní tak jsme použili multiplexovou metodu Luminex, která umožňuje stanovení celého panelu markerů při jednom měření. Je to vlastně taková multiplexová ELISA. Zde vidíte vyjmenované ostatní markery, které jsme stanovovali a vyhodnocovali. Co bylo zajímavé, nejdůležitější výsledky, samozřejmě výsledků, ta studie měla daleko více, ale já se zmíním jenom o těch nejdůležitějších. Nejzajímavější nebo nejlepší vyhodnocení, když jsme udělali u markerů rok křivky, tak nalezli jsme nejlepší plochu pod křivkou u biomarkeru Growth Differentiation Factor 15, což je cytokin, který se účastní, nebo který hraje důležitou roli v invazivitě, metastatickém chování nádoru v pokročilých stádiích, účastní se epiteliálně mezenchymatického posunu nádoru, měl to plochu pod křivkou 0,88, což bylo velice dobré. A co se týče toho algoritmu, který byl cílem celé studie, multifaktoriální analýzou všech výsledků, tak jsme nalezli risk score složené z pěti markerů: Rankl, leptin, osteopontin, GDF15 a osteonektin. A tento algoritmus měl senzitivitu 81%, specificitě 90%. A pokud se udělala rok křivka s použitím celé této rovnice a celého algoritmu, tak jsme našli plochu 0,94. Na závěr bych řekla takové shrnutí, že biochemické markery jsou důležitým doplňkem diagnostiky, samozřejmě nelze je používat samostatně. Jejich funkce je ale především pro monitorování terapie kostních metastáz v současné době. Neumožňuje časnou diagnostiku, která by byla důležitá pro pacienta, aby byl včas léčen, a proto se výzkumem hledají nové biomarkery. Tyto výzkumy jsou slibné, existuje už celá řada publikací na tyto nové biomarkery, takže lze očekávat, že ve spojení s klasickými marky kostního obratu tyto marky mohou pomoci i v diagnostice, i ve sledování léčby. Děkuji za pozornost.